Artuchin a tvrzené sklo zasypalo trestnou lavici, tak i Artuchin teď poznal, zač je toho loket. Strašně příjemný pocit to bylo. Když jsem viděl, jak tam najíždí k tomu mantinelu, věděl jsem, nebo tušil jsem, že se bude soustředit na ten pluk, aby si ho vzal, tak jsem měl jediný úkol, prostě, co dát co největší ráno. Samozřejmě, když jsem si ho chytl, tak jsem pochopil, že to nebude úplně tak jednoduchý úkol, protože jsem si ho chtěl trošičku nadzvednout a nešlo s tím ani hnout, takže jsem rád, že se podařilo aspoň tady tohle. Já kdybych do něj narazil, tak odletím několik metrů, takže Karel se ho nebál a ještě když jsem vyrazil plexisklo a potom jsme slyšeli celý ten stadion, jak začal aplaudovat, tak to byl super pocit prostě. Na střece bylo hodně srandy, no, po tom zákroku. Hlavně Peťa Vampole zase měl tam své připomínky. No, že to bude dlouhý zápas a že se teďka konečně začne bavit na té střídačce, takže bylo tam docela dost srandy potom.